Manchesteru berete, takže to ještě není úplně ten klíčový zápas v lize, myslím, že bude až ten z CSKA. Tak v Champions League jsou všechny zápasy klíčové, ale my samozřejmě uvidíme, jaký výsledek bude v Moskvě a doufáme, že pro nás ten rozhodující zápas bude 10. prosince. Děsí vás to, jak hráli třeba o víkendu s Tottenhamem? Tak určitě ano, oni samozřejmě ty výsledky mají, bych řekl, takový nahoru dolů. Někdy jsou úspěšní, někdy zase ty výsledky nejsou úplně podle jejich představ. Takže uvidíme, ale samozřejmě, že ten výsledek z toho víkendového zápasu je určitě výrazný a ukazuje, že mají v útočné fázi velice kvalitní hráče. Přijedeme tam jako tým a samozřejmě velký zápasy nás všechny určitě baví a kvůli tomu hrajeme třeba ligu, aby jsme ji vyhráli, aby jsme pak mohli hrát takový zápasy, takže my jsme rádi, že takový zápasy si můžeme zahrát, ale že bych osobně koukal na to, že by mi to posunulo do nějakého lepšího angažmá, to ne. Stando do Anglie pojedeš vlastně jako fotbalista poprvé v životě, proto pro tebe určitě velký zážitek hrát na stadionu Premier League. Jo, tak přesně tak, bude to pro mě splnění snu, určitě vždycky jsem se chtěl do Anglie podívat na fotbal jako divák, tak teď se mi to splní jako hráč, což je ještě o hodně lepší. No.